After several days research, I found out a few interesting things about the star. The most important seemed to me that the star attracts other metals and quite some power is needed to remove them again. Po několika dnech výzkumu já jsem zjistil pár zajímavých věcí o té hvězdě. To nejdůležitější se zdá mně, že ta hvězda přitahuje jiné kovy. A docela pořádná síla je potřebovaná k odebrání jich znovu. K odstranění, odebrání jich znovu od té hvězdy, od toho meteoritu. Liramions, 38846. Today I removed the metal from the star. I shall call this new metal magnet. No, takže objevil magnet. Magnetický kov nějaký. Liramion, 30.8.846. Dnes já odebral ten kov z té hvězdy. Já budu nazývat tento nový kov magnet. I shall call this new metal magnet. Já budu nazývat tento nový kov magnet. Metal je kov. Magnet. Budete mu říkat magnet. Magnet. Schválně Wikipedia je magnet. Magnetické pole znázorněné silou čarovní. Prostě magnet. No. Magnet. Z řeckého blblbl. Magnelis litos. Magnezijský kámen. Kámen. Prostě magnet je objekt, který v prostoru ve svém okolí vytváří magnetické pole. Může mít formu permanentního magnetu nebo elektromagnetu. Permanentní magnety nepotřebují k vytváření magnetického pole vnější vlivy. Vyskytují se přirozeně v některých horninách, ale dají se také vyrobit. Elektromagnety potřebují k vytvoření magnetického pole elektrický proud. Když se zvětší proud, zvětší se i magnetické pole. No, prostě magnetem přitahuje nějaký jiný kovy k sobě a tak. No. Takže... Dnes já odstranil ten kov z té hvězdy. Já budu nazývat tento nový kov magnet. Takže objevil magnet. Že v tom meteoritu, prostě ten meteorit obsahoval nějaký magnet v sobě. No. Nějaký kov magnet. Liramion. 29846. At last I have found a use for the new metal, but I must admit that it was by chance. Chance. But I admit it was by chance. When I was working the metal, a sword-shaped part broke off it. This broken piece landed on a floating block of wood, part of my experiments with water. The curious thing is that the sword always pointed to the north. I then developed a device in which the sword always points in the same direction. This could be an important invention for mariners. From now on, navigators would no longer need to depend on having a clear, cloudless sky to know their direction. I believe I shall call this device a compass. Compass.
Takže Liramion 2.9.846. At last I have... Konečně jsem našel použití pro tento nový kov, ale já musím přiznat, uznat. Ale já musím připustit, přiznat, uznat, že ale já musím přiznat, ale musím přiznat, že to bylo náhodou. Konečně já jsem našel použití, využití pro ten nový kov. Ale já musím přiznat, že to bylo náhodou. Když jsem opracovával ten kov. Ve tvaru meče část se ulomila pryč z něj. Takže konečně já jsem nalezl použití, využití pro tento nový kov. Ale já musím přiznat, že to bylo náhodou. Já jsem opracovával ten kov. Když jsem opracovával ten kov, ve tvaru meče část se ulomila pryč z něj. Tento ulomený kousek přistál na plovoucím bloku dřeva. Tento ulomený kousek přistál na plavajícím bloku dřeva. Část mých experimentů s vodou. Ta zvláštní věc je, že ten meč vždycky ukazoval na ten sever. Já jsem pak vyvinul zařízení, v kterém ten meč vždycky ukazuje ukazuje tím samým směrem. Tohle by mohlo být důležitý vynález pro námořníky. Marine. Mariner. From now on, od teď navigátoři nebudou dále potřebovat být závislí na... Být závislí na komnačem, být odkázán na koho co. Takže od teď dále navigátoři nebudou dále potřebovat být závislí na mytí bezmračné oblohy, aby znali jejich směr, svůj směr. Já věřím, že já budu nazývat toto zařízení kompas. Kompasem.
No. Tak ještě se točí skam ho dál, někam do té truhly, já si myslím. Jo, vlastně, jak se spodívám, jak jsem to čet předtím, tak na mátku nahodil jsem to čet ten tak zhruba tak halabá, tak si vzpomínám, že vlastně to ty námořníci to odmítli, ten kombat, si ho se od něj nevzali. Takže Liramion 2.9.846. Konečně, já jsem našel využití, použití pro ten nový kov. Ale já musím přiznat, že to bylo náhodou. Když jsem opracovával ten kov, ve tvaru meče část se ulomila pryč z něj. Tento ulomený kousek přistál na plovoucím bloku dřeva. Část mých experimentů s vodou. Ta podivná, nezvyklá věc je, že ta... Curious, podivný, zvláštní, nezvyklý. Curious. Kuriózní, zvláštní, nezvyklý. Ta kuriózní věc je, že ten meč vždycky ukazoval na ten sever. Já pak vyvinul zařízení, v kterém ten meč vždycky ukazuje tím samým směrem, v tom samém směru. Já jsem pak vyvinul zařízení, v kterém ten meč vždycky ukazuje tím samým směrem. Device, zařízení, přístroj. Tohle by mohlo být důležitý vynález pro námořníky. Od nyní, navigátoři nebudou déle potřebovat být závislí na mytí jasné, bezmračné oblohy, aby věděli jejich směr, aby znali svůj směr. Já věřím, že já budu nazývat toto zařízení kompasem. Navigátor, mořeplavec. Navigátor, osoba určující směr a podobně, v letadle, ve voze a podobně, navigátor. Průzkumník neznámých oblastí po moři, mořeplavec. Prostě ten navigátor. Někdo určuje směr, nebo nějaký ten průzkumník, jak píšu. Objevitel a podobně, navigátor. Buď osoba určující směr a podobně, letadla ve voze a podobně, navigátor. Tady průzkumník neznámých oblastí po moři, mořeplavec. Tak si prostě potřebuje určovat ten směr, no. Prostě navigátor. Aby věděl, kam má plout, nebo kde pluje, co je pluje, no. Musí si určovat směr nějak. Clear, to je čistá jasná obloha, jasný nebe. Clear, bezmráčkový. Cloudless, bez mraku. Bezmračný, jasný, bez mráčku. Teď dál, navigátoři nebudou dále muset být závislí na mytí jasné, bezmračné oblohy, aby věděli jejich směr, aby znali svůj směr. Já věřím, že já budu nazývat toto zařízení kompas. Já myslím, že budu nazývat toto zařízení kompas. Liramion 12.11.846. Today I invited several sea captains to dinner and showed them the compass. But the evening was quite disappointing. I could not convince them of the value of the device. Unanimously they told me they still preferred to use the sun and stars. Rather than to trust their life to such a small thing made of wood and metal.